Takže to jsi zás, ty on u dalšího vrátce. Ty vole, co tak mám pomoho? Ty už se to nestane. Takže zdravím si zdravá Stion u dalšího let's play ze hry Shakes and Fidget, tentokrát tady se mnou Sape. Čus. A měl tady se mnou být i Puni, ale ten někam odjel, takže s náma tady není a je tady s náma jenom Sape. Tak se podíváme do obchodu. A dneska budem poprvé splachovat. Sape už splachoval a padla mu Epic hůlka, ale už asi prodal. Ne, já ji mám ještě u sebe. Ti ukážu. Nasaď. Ti viděj. Už jsem si ji nasadil. To zautočíme, no to jsme nedali. Tak jemu spadla sladká hůl zla. Na všechno, ale i tak jako je to zbraň, to je hlavní. A my si tady něco koupíme. Splachoval Aikido a podívej, co mu padlo. Jo, to jsem viděl, ta kuše taková divná. Harpuna. Harpuna, no. Harpuna Matata. Jak něco padne. To je nic. No nic. Tak. Když tak máme sdílení obrazovky, aby to viděl Sape. No nic, já si zavři oči a nic neříkej. Jo? Neboj. No, tak 3, 2, 1. A úplně nic. Ať to není naštěstí. Oh. To bude na triple. Na všechno. Yes. To je jedno, ale padlo něco. Jo, pěkně. Lůzo, spadla mi Epic Gun. No, mě už jich spadlo 8, nedělej. Do prdele. Dračí kosty mazlení, takže super. Nefunguje. Pšt. A promiň, to vypípnu, jestli to nějak budu umět. No, takže super, padl nám Epic Brnko. A jdem teda protočit podzemka, už se nám nedařilo dlouho. Jinak jak si můžete všimnout, ty onově babičce už přišel důchod, má houbičky. Nedělej dědovi. Stejně ho nedáš, to se zkoušel. Na to. Tak ohnivý elementál, to si dám úplně na pohodu. A seká se mi to, jak mám to sdílení. To nebude tím sdílením. No ale ne, to bude něčím jiným. To bude. Okrade babičku a teďka ještě to všechno prokliká. Ne asi. Ty jiný jeblík. To se seká. Já to sdílení vypnu. Mně se to neseká, já to vidím naprosto dobře. Tak ty. A musím se smát, že jsi už proklikal 15 zhruba, furt nic. Mi dávaj furt kritiky. Co na buretín. Já to nechám. Tak jo. No jo, pane gurmán. No a končím. Ještě ty dvě houby. Vá! Ještě to dám aspoň stovku, je to. Ty padneš prostě. Aspoň ty černý. Vá! To masere. Labužní. To co je? Zkusím tady toho. Ale hej, ale myslím na to, že babičce přijde důchod zase až za měsíc, jako blbni. Pohoda. No, tak už nebudu proklikávat potřebu na touhu, protože babičce přijde až za měsíc, jak říkal jsem. A tak furt, jako ještě musíš 60 hubek dát do háje. A ne, nakup si Griffina, kup si Griffa dvakrát, potřebujeme prachy do cechu. Aha. Mi to dá hodně. No a ještě si budu muset protočit to. Okřídlený. Teďka zdoláváme spoustu podzemek. Keci. Ne. To si dáme úplně na pohodu. Tak ještě kolikrát jsi stukl? Ještě ani jednou.
Furt si ťukneš dřív než já. To je fakt. No nic, to nemá cenu proti těm podzemkám, jsem myslel, že jich skolíme hodně, zřejmě ne. No nevadí. Tak já se s vámi pro dnešek loučím. Počkej, ještě jsi měl hodně ty postavu přece. Nebudu tady číst právě. No to budeš. No tak fajn, no. Hodnotíš mi postavu, jinak si šajdá klepáčsky. Gati, děkuji, sejpe. No, máš tam furt tu starou hůlku. Cože? Máš tam furt tu starou hůlku. Jsem bez hůlky. No a vyměň si boty. Teďka vypadl a hned je měnit, ne? Ty jsi šajdák. Tak, nějaký mirda. Ahoj, si super hodnotíš postavu. No, ten tady dělá dokonce reklamu na Mokio. Mokio let's player, který to má v hlavě v pořádku. Co bych se hádal, ale fajn. Tak ten asi s ním ještě nevolal. Jo, no. Tak, dobrý LP, můžu do cechu, jsem hodně aktivní, odepiš. Já neodepisuju, ale hodnotím ti postavu, když tak napiš Sejpovi. Jo, určitě napiš mě, já se s tebou kecám. Takový šajdák. Tak. Hajdalák, no, pnu mě. Počkej, myslíš mě nebo Matěje? Tebe, koho jinýho. Tak dík. Hoj, nevyměnil bys prosím tuto postavu za level 104 a 59, díky. Ne. To je na ban, kámo. No, kašu na to. Moky mu smrdí nožky jak tvarůšky. A tady to otevírat nebudu, když je tady sejp, protože tam je tady nepřekvapení, který uvidíte příště. Když jo. Je tady sejp, tak to neukážu. Jo takhle, no tak... OK, no. Tam je totiž takové překvapení, který sejp nesmí vidět. Ten to vidíš, až vydám video. No dobře, tak já se sám loučím. Ale já ne, protože já dám ještě do toho. Štvou mě prostě, já je dám. Aspoň jedno. My God. Já tu poštu musím zjistit. Nic nebude. Prostě padne. Padne. Ti věřím, pojď. Už na to kašlu, vůbec nic neberu. Jsem ubral to zaštru. Padne, ho dám dneska, kašlu na to. Jak jsem ubral teprve půlku. Možná, kdybych si vyměnil čepici. Čepici. Pásek ještě dobrý, čepicu. Čepičku. Čepičku, hlavičku. To bude za chvilku používat puni, čepičku. Stejně nemám goldy na to. No nevadí. No, že ty ona. Co? Že puni bude za chvilku používat čepičku. Možná i něco víc, možná i hlavičku. Možná ještě něco víc. Co je v hlavičce? Jazyček. Tam má úplný hovno. No nic, tak my se s vámi pro něče kloučíme, tak jestli ještě něco chci říct, sejpe. Ne. Ale já ještě jo. Určitě se podívejte na jeho kanál. Spolupracuje tam společně s Kvídem a natáčej Let's Play. Ty on myslí channel, on nemyslí taky ten kanál. Strašný kokos. No nic, tak... A tak můžete se přijít ke mně podívat na kanál. Do kanálu. Bez toho, ale ne. No nic, tak my se s vámi pro dnešek loučíme a zatím ahoj. Čau.